Nadační fond dětské onkologie Krtek pořádá pro své chráněnce celou řadu akcí. Jednou z tradičních letních událostí je dvoutýdenní tábor pro děti, které mají nejnáročnější část léčby za sebou. Pro mnohé z nich je tento pobyt prvním dalším odloučením od rodičů po prodělané léčbě. Nadační fond Krtek byl založen v roce 1999 na podporu péče onkologicky nemocných dětí z kliniky dětské onkologie Fakultní nemocnice v Brně. Ročně takto onemocní zhruba 350 dětí, z toho 150 se léčí právě na brněnské klinice. Krteček je báječný stvoření, který nám pomáhá zahrabávat díry, nemalé díry ve financování českého zdravotnictví, konkrétně pro onkologicky nemocné děti. Stát z velké části zajišťuje léčebné náklady spojené se základními léky, krevní transfuzí nebo nemocniční péči. Přesto zůstává řada oblastí, které je třeba dofinancovat z jiných zdrojů. Řeč je například o paliativní péči nevyléčitelně nemocných, ale i návratu dětí zpět do běžného života. U řady rodičů po onkologické léčbě se objevuje potřeba ty děti nadměrně opatrovat, nadměrně je chránit a my se jim snažíme ukázat, že s nimi mohou zažívat naprosto normální věci. Tábor pořádá Krtek už od svého založení. Každoročně přivítá až 100 dětí od 5 do 15 let. Jedním z cílů je i pomoci dětem s následnou resocializací po léčbě, a to v rámci sourozeneckých vztahů. Proto není výjimkou, že jedou sourozenci na tábor společně. Jestliže onemocní zhoubným nádorem dítě, tak celá ta rodina se na něho soustředí a část sourozenců se cítí odstrčená a říkají nám třeba, já bych taky chtěl být nemocný, aby si mě maminka, babička, tatínek víc všímali. V 15 letech si nemocí prošla dnes už vystudovaná architektka Alena. Ta na tábor přijela poprvé se svojí kamarádkou, s níž se poznali během léčby. Od té doby je na táboře stálicí. Teď jezdím už jako vedoucí na tábory. A jsou to prostě takový naše vypiplaný zlatička, takže se všichni snažíme, abyste tady měli dobře, no. A je to super, že vlastně mám pocit, že to můžu nějak vrátit, to, co já jsem dostala. Na děti během pobytu čekalo i milé překvapení. Přijel je navštívit herec Jan Antonín Duchoslav. Jezdil jsem hodně a jezdím teďka málo, musím se polepšit. Nadaci Krtek herec aktivně podporuje už 10 let. Sám říká, že ne on, ale děti z onkologie jsou těmi, kdo pomáhají. Strávit s tím hodinu, tak máte tak si myslím na 2-3 měsíce určitě ten žebříček hodnot správně srovnaný tak, jak má být. Náklady na 14-denní tábor pro zhruba 100 dětí se vzhledem k náročnosti péče vyšplhají k 700 tisícům. Letní tábor ale není jediným projektem pro děti, který Krtek pořádá. Nadaci je proto možné podpořit mnoha způsoby. Víc se dozvíte na webových stránkách Krtka.